Zdravím, jmenuji obyčejně, já vás vidím u dalšího videa. Dneska jsme už konečně na LP Turné Meča v Plzni. Ano, můžete se podívat, tamhle je vlastně, já vám takhle ukážu, možná vám to i zblížím, pokud to půjde. Ano, ano, už to jede. Je tady docela dost lidí, jak si můžete všimnout. Je to tady v pekle vlastně, nebo spíš u pekla, tady máte krásně peklo vidět, no jo. Je to úplně nádhera, už se na to nemůžu dočkat, doufám, že se sám zase zpřátelím s pár lidma, jako před malou chvilkou. Zrovna jsem se tady zpřátel s jedním takovým malým klukem, který vlastně taky vlastně sleduje všechny ty youtubery a všechno a takhle. Takže doufám, že se vlastně s ním takhle krásně uvidím s lidma, který jsem i předtím poznal. Každopádně se omlouvám, pokud mě slyšíte trošku blbě, jestli pořád trochu jakoby, že si trochu pořád zvykám na novou kameru, moc s ní teďka moc jakoby nedělám, takže proto je trochu jakoby na dvě věci. Ale taky jsem zjistil, že vlastně s takovou divnou věc zjistil jsem, že tu nebude Pedro. Ale jak je to možné? House tu je, Pedro tu není, ale teď je to divný, protože Pedro přece tady bydlí, tak proč by tady nebyl? Nevím, no, doufám, že ho uvidím, doufám, že to je jenom takový kec, že tady nebude, ale uvidíme. Každopádně určitě tady bude Fimlar a podobně, dokonce jsem viděl i přijíždět Primiho a Proxo, bohužel se to nenahrá, protože jsem nestihl vyndat kameru, ale doufám, že se tady to velice vyjde, tady ten LP turné Mega Plzeň. Oh. Tak, doufám jsem, že bych jel i do Karlovýho Hradce Králové, myslím, že to je ten další, ale nakonec nepojedu, protože jsem tam nemám jak dostat řidičák, přece jenom ještě nemám, který budu mít až v polovině prázdnin. No. Takže do té doby prostě nemám řidičák a nemůžu se dostat. Každopádně jdeme si koupit lístek, já ho teda ještě nemám koupený přes internet jsem se ho nekoupil, protože jsem strašný idiot. Zapomněl jsem prostě na to a rovnou si tam teda půjdeme stoupnout, je to celá velká řada. Doufám, že se tam nějak proskočíme. Takže až budu vnitř, tak se ozvu. Zatím čus! Tak, ještě něco o tom pořádku. Super, tak já jsem rád, že jsem zodpověděl dotazy. Já se podívám rychle, kolik je hodin, protože teď mě už nehraje. Dobrý, konec, tak jo. Takže já se omlouvám, komu jsem nezodpověděl žádný dotazy. Tečko, tohle nemáme dělat. Nemáme to prostě dělat. Já tady vytáhnu nějaký náramky. Ne, nebudete se vyhnat. Já vytáhnu nějaký náramky. Nevím. Tak, tady máš každopádně náramek. Ještě obrovský poples. Já jsem z toho zlupalo, Nikdo nikam nejde, se nejde si na města. A budete se nějak na to zkoga, vole. Hoď to sem. Chytám. Do hovce. Jo. Jo? Všichni vyjde. Heil Hitler. Heil Fimler. To tak ne, to by bylo hrozně mrtvý lidí, jo. Já se slyším dolů. Tak jdu do iPhone, ale to si zpět tak jdem. Ty kreva, to něco hodím. Já? A mě ne. A sem ne. Tak, dobrý. Takže jsme dostali spousty terénů. Pomoct, samozřejmě na všechny. Nedošlo, nebojte se, budeme pokračovat další programy. Já vám moc krát děkuju za to, že jste vydrželi do konce náš video. Takže mohli se na cokoliv ptát. Samozřejmě, já tady budu povídat, můžete se mě kdykoliv na cokoliv zeptat, protože já jsem tady pro vás. Tak a to bylo všechno z mý přednášky a my se můžeme přesunout už na další část. Koukám, že kluci už tady jsou taky zvaný, protože jsem to trochu přetáhl, ale ještě mě je čeká jedna povinnost na mě, abych vám zpátal, že jsem už kupoval naše předměty Recon Talents zámku Bustrvány. Zámek Bustrvány. Proč to neřekl zámek? Já nevím, jak to je.
jedna půlka. Jo, ještě tam jde, než pokusete, tak se tam musíte jít podívat, zjistit, jestli se s váma vyhodí, jakože určitě jo, velmi rád. A teďko, já už tady mám další povinnost, protože vám představím další přednášku a ne. Teďko tady bude Stylecraft a to je, jak vytvořit úspěšný Minecraft server. Já už vám už se nechám na kluci, takže kluci se Stylecraftu, poprosky, potest, prosím! Tak tohle nás opravdu nezajímá, jdeme pryč. Stojím tady zrovna s velkým Fimlarem. Velký Fimlar a chce nám něco říct do kamery. Takže řekni nějaký vtip nebo něco takového. Jsem chytrý. Počkej, já tady nevidím, já si musím zapnout světlo. Jo, už to ne. Jsem krásnej. To je dobrý tip, ne? Ty jsi vědět, nemám žádný vtipy, já jsem blbej. Jo, tenhle je dobrý, počkej. Jsi dva a prostřední upad. Ten je blbej, ale... Jako ty... Jdeme, no, dík teda. Je medvěd, přijde ke koze. A prostě jeho medvěd je strašně náruživý, prostě to do ní jako jebne. Jako fakt hodně, fakt to do ní prostě... Já ty vedeš medvěda, to máš je strašně jako upadnýho. Ježiš, promiň, já jsem si to nechal beberku. Stojím tady právě s Proxym a Proxy nám řekne taky nějaký vtípek. Nevím žádný vtíp. Řekni nějaký vtíp, nějaký si vymysli, klidně. Jen tak. Znám ho vyzera, to prostě jede tak to listá. Bábo uhni, na poli co jde. Bábo uhni. Bába zase. Není nic zaujímavé. Tak to je dobrý. Pěkně pěšnej. Ještě jednou, děkuji. Sedím tady zrovna s velkým Housem z Minecraft Boxu, říkám správně, že ano. A další, je tu další velký let's player, který nám poví nějaký vtípek. Je to vtip, který mám oblíbený vtip na Petro, a tady dneska není, tak vám ho řeknu za něj. A je to trošku nevhodný, takže to vás to pohorší, tak se omlouvám. A ten vtip zní asi takhle. To je jenom dvě věci, co smrdí jako ryba. A jedna smrduje ryba. Já jsem taky dobrý. Všechno chutná jako kuře, jen kuře je chutná jako ryba. Děkuju za vtip. Jsme tu právě na polední přestávce, na odpolední přestávce se Siby a Siby nám řekne taky nějaký fórek, že ano, Sibinko, povídej nějaký fórek. A tak to vypadá, když jedu domů, noc jako v prdeli. A samozřejmě to nejsem sám, je tu se mnou, oh my god, Rodnis! Ano, jsem úplně nadšenej, ty vole. Obou nám prostě ujel autobus, tak jsme si zašli na pivo. Starý dobrý český pivíčko, Gambrinus, že ano. Aspoň něco teda. Aspoň něco. A Rodnis nám určitě řekne nějaký vtip. Jako každý youtuber, který nám prostě tam řekl vtip. Já nejsem youtuber, Tomáš Chmur. Ne, ty seš let's player, ale to je taky na YouTube, tak povídej. Streamer taky. Já nemám vtip, mě teď nic nenapadá. Cokoliv. Jakoukoliv prostě píčovinu. Já mám vymeteno. Vymeteno, to bez toho chlastu. Přemýšlím, ale... Každopádně doufám, že jsme se užili jako já, jako my. Já jsem se tam krásně popovídal s Fimlarem. Dokonce jsem mu vypil pití. Teda upil a vůbec jsem nevěděl, že to mělo být pro něj, ale... Co mě štve, že jsem se vlastně nepotkal s tolika lidma, jako jsem chtěl, ale nevadí, snad příště. Mě napadl ten vtip, ale to možná znáš, z toho disco příběhu dvojky. Jak tam přijde ten kadvec, jo, oni ho ožerou a pak v tom autě tady v Plzni, jak to natáčeli, je tak 20 let, 30 let už zpátky, co to tady točili, tak tam říká, ožeralej, ten vtip.
A znáte tenhle, jo? Přijde prase ke zdi a povídá zásuvce. Ty zbabilče! Jo, jako prostě zásuvka, tam má ty dva. Jo, a vypadá to jak prostě to. jako prasečí prňák, jo? A jakož je to ve zdi, tak proto říká zbabilče, je schovaný. Tak to je ten vtip, jo, vidíš to možná... Suchej, ale já se. A lepší teda umí Jarda, jo, to je fakt. Jo, Jarda je dobrec, no, to jo. Já ho nechci opakovat, už je tam jednou. Už tě opak řekne. Každopádně už jedu domů, jemu to jede až za půl hodiny. Nechtěl bys. No, to ještě nevím, jestli to stihnu. A no a já se s vámi loučím, jako u každýho videa, jako u ty kraviny, co natočím. Víš, jaká je moje, jsou moje poslední slova? Ty vole. No. A, nevím, a já teď se s vámi loučím a houbičky čus, ne? Houbičky s vámi, vole. Houbičky s vámi a čus.